Vidíš to, a to jsem si do poslední chvíle myslel, že to je Gory, jo. Já nechápu stejně, jak mě mohl najít, a to nevadí. Což ještě? Dáme ještě jednu hru. Ještě camp. Ten jsme dneska ještě nehráli. Je to tak. Jdeme za panem démonem. A pokud se nepletu, tak na tom kempu je i... Je i výzva teďka aktuálně. Asi jo. A mohlo by to být ten, jak se to jmenuje. Démon. Tak to by byla hodně rychlá hra. Freezing. Musím chukat. Takže to musí být Ouija anebo Pentagram, tak co to bude? Ani Pentagram, je to Ouija. Dobře. Ouija mi nedávej dur. Neboj, nebudu. Takže kost nemám zatím. Ale mám místnost. Okay. Jsou to ty záchutky, ne? Nebo jo, ten... jo. Opět zase hajzliky. Se jdu podívat ještě po té kosti, protože to není možný, že by tady zase nebyla. Ona zase bude někde v nějakém stanu bez tak. Ale máme tady marshmallowny, jestli chceš. Jo, kost mám taky, paráda. Takže tu pro foťák. Je tady writing a křížek. Jsem sem dal. Super. Tak já jdu ofotit kost a tady ty pičoviny, co potřebujem. Tyf. Tak, teplota. Nebude tady freezing? Jakože já si myslím, že by mohl být. To dá. Už dlouho nebyl. A jdu vyfotit ještě tu Ouju. Tam jsou další equip. Yes, výborně, já tady ten equip zase vyházím. Je to ta haknou. Máme nějaký důkaz zatím? No. To dá blbě to do... To. Je tady orb.
A tam teda orb nevidím. Já ho tady viděl. Je to tak? Radio Impuls. Tady Impulsovi. Spirit Box. Spirit Orb. To docko, psaní nebo mrazivý? Spíš si myslím, že to bude freezing, jo, ale... Zatím jsem ho ještě nenaměřil. Zatím jsem se ještě nedostal ani pod jeden stupeň tady. Jedna z těch věcí to bude. Freezing, psaní, docko. Psaní to nebude. Takže Yakai nebo Onryo? Mrazivý nebo docko? Rádio Impuls, Rádio Impuls. Haló, tady Impulsovi, haló, tady Impulsovi, jo? Docko, jaká je? No, oni říkají, že mluvení v jeho blízkosti ho naštve. No má to lívnu z těch záchodů, máš ho pryč. Tak, cože tady máme? Svíčku, snímek ducha, aha, aujejej. Já jdu fotit. Já jsem ready to go. On ten Dušan jakoby stačí, když ho vyfotíš, když prochází dockem. Taky ho to vezme. OK, tak já to zkusím, no. A schořel kříž. Minul jsem mi... Jednou, dvakrát, jednou. Jednou. Já jsem ready na všechno. Když sfoukne svíčku, tak ji taky vyfoť, ale musíš ji vyfotit do kavezní, kde ještě kouř. Red light jsem vyfotil snad. Jo, máš snímek ducha. Ještě candle máme, máme všecko. Že z něj půjdeme udělat šlápotu trošku. Aby tam našlapal, aby jsme měli další fotky. Ale jak za chvíli skoří kříž znova. Ještě 4 fotky. Dobře, no. No tak jo, no. To byl jako hunt, jo? Jo. Aha. Tak já jdu pryč. Jak mohl být hunt, když ten... No to je jedno. Ještě který mohl schořet jednou? Jo, no právě, to mi nejde tak nějak do hlavy. Zřejmě byl blbě položený, a to je jedno. A chybí nám 3 fotky, to asi dělat nebudu, ne? No, jako jak chceš, no, můžeš a nemusíš. Zbytečně bych umřel. Tak jako by, že jináč je to Yokai, no. Tak asi můžeme jet tím pádem, ne? OK, tak jedem, no. Jedem. Jo, byl to on, chuligán.